Zločin v Šantánu, 1968. Skřivánci na niti, 1969. Šest černých dívek aneb proč zmizel zajíc, 1969. Nevěsta, 1970. Homolka a Tobolka, 1972. Burda, Pantau, 1972. Na samotě u lesa, 1976. Myslivec, Arabela, 1979. Tví byli jednou dva písaři, 1979-1981. Útěk domů, 1980. Pátek není svátek, 1980. Lucie, Postrach ulice, 1980. TV, Montér, Řetěz, 1981. Mikeš, Matěj, proč tě holky nechtějí, 1981. Cupal, Návštěvníci, 1983. TV, Karel Bernau, Slavnosti sněženek, 1983. Drogista, Cesta kolem mé hlavy, 1984. Wenzl, Vesničko má středisková, 1985. Hrobník a kameník brož, Slavné historky z Bojnické, 1986. Blázni a děvčatka, 1988. Chobotnice z dva, patra, 1988. Panoptikum města Pražského, 1989-1991. Nemocný bílý slon, 1989. Křížová vazba, 1990. O zapomnětlivém černokněžníkovi, 1991. Dobrodružství kriminalistiky, 1991. Digitální čas, 1991. Jonáš, Melichárková a Pavilon, 1991. Klauni a vlastenci, 1991. Správná šestka, 1992. Miny, Hříchy pro Pátera Nox, 1992. Kačenka a zase strašidla, posmrtně, o zvířatech a lidech, posmrtně.